ještě dalších 15 sekund trvat, než zasáhne cíl, když se odjíždí z palebného postavení. Děkujeme vám za pozornost. Je to na podvozku 8x8 s centrální nosnou rourou, je tam motor zahrávo výkonu 300 kW, tím, že je to vojenské vozidlo, nemusí řešit nějaké Euro 6, to znamená, je tam motor specifikace Euro 3, je to z důvodu, že zajišťuje nějakou distribuci střechou, pohodlí poklopu. Následující dynamické ukázce vám představujeme další režimu mohou vozidlo obsahovat pouze řidič a operátor, což vede k mírnému prodloužení doby pochádky. Mostní automobil je postaven na osvědčeném podvozku Tatra 8x8 s integrovaným pokládacím zařízením a elektrohydraulickou soustavou. Na pokládacím zařízení je uložený a pro přepravu zajištěný lůžkový plně průjezdný most s výsuvnou podpěrou. Motor o výkonu 300 kW umožňuje dosáhnout maximální rychlost na spevněných komunikacích 90 km hodině v terénu 400 km hodině. Celková hmotnost kompletního vozidla je téměř 32 tony. Vozidlo s kabinou u obou možnost balistické ochrany je úrovně 2,569. Nezbytnou součástí každého vozidla je základní přibava a příslušenství nutné pro provoz a obsluhu a údržbu stavby je uvedena do činnosti hlavní tandemové čerpadlo hydraulického okruhu. Po aktivaci elektrického ovládání, kontrolem a ojištění mostu pomocí dvou hydraulických svalů a souběžně s tím a automatické odvíjení navijákového lana. První fáze končí kontaktem pravokolenní se zemí. Obou polovin mostu pomocí rozebíracího lana ovládaného zasouvání hydraulického válce mostu. Následuje přizvednutí mostu na kolébce do maximálního výsuvu obou válců s nezbytným dopnutím navijákového lana. Pokládky otlačíme pomocí hydrauliky ovládaného stožáru od kolébky až do téměř volné polovy, kdy se obě lana dostanou do kontaktu s kladkami na vrcholu stožáru. Navijáková lana musí být stále na pupe, v tuto chvíli je hlavním prvkem, který drží celý most. Postupným odvíjením navijákového lana dochází k spouštění první poloviny mostu a současně s tím nám rozevírací lano přes mostní lanovnici zvedá druhou polovinu mostu. Souběžně s tím dochází k mechanickému oklápění okrajů mostu. Tato fáze končí úplným rozevřením mostu s polosem 45 stupňů. Ve čtvrté fázi dojde k povolení navijákového lana a celý most podpěrou drží rozevírací lano. Jeho postupným povolováním spouštíme most podpěrou dolů. V rámci naší ukázky pokládáme most na vodorovné ploše a z důvodu ochrany lanovnice mostu před poškozením musíme přibrzdit navijákové lano a most v polovině zalomit. Tato situace v běžné pokládce do prhlovny nebo řeky nenastává a most je pokládán až do vodorovné polohy bez zalomení. Čtvrtá fáze je ukončena vysunutím podpěr do maximální hloubky 6 metrů tak, aby bylo mostní pole vodorovné. V naší ukázce uvidíte částečné vysunutí zhruba 1 metru. Po položení prvního mostního pole se odpojí obě lana na mostě, navinou se na vozidlo, rozpojí se hydraulický a elektrický okruh, ukloupí se stožár, zvedne se kolébka, trkne se pomocí pole předpadla a vozidlo odjíždí. Z časových důvodů nebudeme v rámci ukázky odpojovat most od vozidla, ale přikročíme rovnou k náležení.